dámové, pánové, já vás zdravím v tento sváteční večer tady u mě na kanálu u hry Factorio. A to je všechno, to je pro dnešek všechno, končíme, konec, všechno bylo řečeno, ale ne, já jenom mrknu, jestli to tady běží, jestli jsem něco nepokáknul a vypadá to, že to všechno běží, že nic pokáknutýho není a že můžeme jít do hry, no. Dobré. Otázka je, co vlastně teďkon potřebujeme, to je velice, čau prcku, čau čau. Teď je dobrá otázka, co my vlastně chcem čet jsem si nepřepnul, čau bakteráku, čau čau. Teď je strašně dobrá otázka, co já vlastně chci, no. Čau a čau, já chci totoň, abych měl vlak. Začal se dělá lokomotiva z miliardy. Já už vím, co teď potřebujeme. Potřebujeme lepší výrobu tady ocelových plátů, protože tohle je do řitě. Nechtěl jsem zrovna odendat tu, ale nevadí, protože potřebujeme to vyrábělo víc, takže tím začneme dneska. Čau Nimete, čau čau. Tak, jinak prcku, já předpokládám, že, jak jsi mi psal, že budu mít nevýhodu tam, tak předpokládám, že jsi myslel v těch AG-ích, že lidi budou vidět, co dělám, protože to bude na streamu. A na jednu stranu, hoďte tam ty lajky, no vidíš to, lajky ke mně, dejte mi ty lajky. Ale jsou na to, já tam mám teda tři varianty. Čau Jardo, čau čau. Jsou na to vlastně tři takové základní varianty, co s tím. Ta první varianta, já si tedy u toho zkusím. Čekej. No, teď jsem to asi hodně pokáknul, ale nevadí. První varianta je, že se domluvíme, že nebudete koukat na stream a cheatovat tím, že uvidíte, co dělám. Což je první taková, jako, ale říkám si, že je to ta nejhorší varianta, protože popravdě já chci, abyste koukali na stream, že jo, to je takový jako nic moc pro mě tohle. A druhá varianta je, že Ježišmarja, to jsem nechtěl. Druhá varianta je. Mě se hrozně bugem, počkej, já se zastavím. Tak, druhá varianta je, že si myslím, že to z vás budu hrát nejlíp. Ono to může znít debilně, ale přeci jenom, jestli jste někdo nekecal, tak toho mám z vás nahráno fakt nejvíc. Aspoň za poslední dva roky. A s tím, že i když uvidíte, co dělám, tak budu mít výhodu v tom, že vím líp, co dělám, než vy. A poslední varianta, taková velice jednoduchá a základní, je ta, že ten stream nechám spožděnej víc než normálně, že nebude spoždění třeba 30 sekund, ale třeba 5 minut. Jo, takže. A to je taková ta nejistější, jo, že kdy to bylo blbý, a byli jste nějaký moc hustý, protože víte, co dělám, tak se tam prostě hodí větší zpoždění na tom streamu a je to taková asi nejsnažší varianta. Moment, tady tu budem brát to uhlí. Tak. Bláho, já i tady v tom povídání jsem zvládnul něco postavit, úžasný. Takže já si myslím, že já stejně budu mít výhodu, protože jestli ne, že bych AJ hrál nějak extra dobře, jo, to jako řekněme si na rovinu, žádný expert nejsem, ale přeci jenom za poslední dva roky jsem nahrál, já nevím, kolik,
30-40 her v rankedech za ty dva roky, takže přece jenom a nešlo mi to úplně blbě, jo? Jako žádný zázrak to samozřejmě nebyl, ale nebyla to ani katastrofa, takže si myslím, že tam přece jenom budu mít nějaký skill náskok trošku, takže ono to nějak půjde a jako říkám, když jste mě moc šikanovali, tak dám větší zpoždění na stream a bude to vyřešený. Tak, ocelový tady ingoty už nám jdou ve velkým. I ty mohu udělat nějakou krabicu, která by je trošku poňamkává, i když oni tady budou staklí potom. Já uvidím, já těch národů tam mám víc, Jardo, za který bych si zahrál. Já určitě si dám nějaký něco na jízdu, nějaký Franky možná. Franky, Angličany, možná Poláky si dám taky. A taková ta moje klasika Teutonci nikde není krok vedle. No, vodov, jako, že víš, že před minutou ode mnou odjeli nějaký koně, který ti jdou být tvoje vesniče na dřevě. Pokud to nemáš nějak nahraný, tak jako je stejně k prdu, jo. Ale říkám, já nejsem proba žádný expert na AJ, akorát si myslím, že přece jsem na tom o trošičku líp než vy. Takže asi tolik k tomu, no. No a co mi teď do prdele? Já jsem idiot. Tak hlavně, že je to hned tady vedle mě. Já si toho nevšimnu. A co mi zničili? Pásy a vrtáky, no. Já jsem fakt idiot. Já jsem idiot, já si říkal, co to je za zvuky, co mi to tady zvučí. No, neříkám nic. Dám vrtáky. Co mi na to chybí? Ježišmarja, nemám železo. Hele, popravdě, já když si dal random civku, Jardo, tak mě to, pokud by to nebyla nějaká specifická, třeba jedna z těch jihoamerických, nebo něco takového, tak já bych to hrál na jistotu, nějaký, jo, že spíš by to bylo méně zajímavý, když si dal random civku, než cokoliv jinýho. Takže... Hej, tak to byste mě umlátili, jo, no, to byste mě asi umlátili úplně klacka mám na pohodu, si myslím, kdy to bylo 4v1. Nevím, já jsem právě zkoušel před rokem asi si zahrát s kámošem, který to hrál taky naposledy, když mu bylo 10. A já jsem ho tam zabil, já jsem říkal, já budu hajzl, ti tady ukážu, jak se to prej teď hraje. A zabil jsem ho tam během, já nevím, kolik to mohlo být. Bláho času, no já časově vůbec nevím, během 10 minut tam neměl vůbec nic už, jo, ale... Ono, říkám, jako 1v4 bych určitě nedal. Ale náskok určitě budu mít než vy, jako pokud jste to nehráli 20 let, tak to by měl náskok skoro každej. Nízký výkon, proč to má nízký výkon? Protože nemáme energii, no, tak co pak nedím, že to má nízký výkon. Uf. Ty bláho, ale já si myslím, Jardo, že kluci by měli problém, kdyby proti ním byl jako... komp na experta, on ten kompíky nikdy zvládne tam jako vytasit z ničeho celkem velký věci. To jako monokor, když to nemáš vůbec nahraný, tak minimálně než se do toho dostaneš zase do té hry, tak jako komp na experta by mohl být vlastně i celkem nepříjemný. No, nejhorší, že já si to chci taky pustit, jako aspoň dát si jednu, dvě hry, abych jako se trošinku rozklikal. Protože já říkám, já taky to tam jako...
Hele, já nevím, v AIčích je schopný to AIčko sem prostě spavnout armádu v bejsce, když tam jdeš a on nemá nic postavit, tak se to prostě spavne. Jen tak bez surovin nic, prostě tam spavne armáda, jo, jako... A ono v každý strategii, popravdě, co si budem. Teď nemám červený výzkumný lahvičky. Halo. Ježišmarja. Ty mi nějak hodně došly. Zajímavé. Jo, protože my nemáme kolečka. Proč nemáme kolečka? Protože nemáme pláty. Proč nemáme pláty? Teď tady jich jede. Jo, proto nemáme pláty, protože nám to hrozně žerou ty pece, kůrně. Tak moment. Moment, necháme tady jet jenom 3 pece zatím. Je fakt, že já tu starou civilizaci nedokážu úplně... Nějak nepamatuju si to, já si myslím, že jsem hrál, myslím, jedničku. A to jsem vůbec netušil, co tam dělám já to. Bože. Spotřebu... Počkej, my pořád nemáme ale energii. Jo, protože tady není napojený ten poslední generátor. Tak, co teď? Dobrý, teď už máme energii. Jako, tohle mě vždycky nebavilo na strategiích, že tam ty AIčka hrozně čítovali. Oni prostě nebyli chytrý nebo něco, oni prostě akorát hrozně podváděli, jo, a to je celý, no, to... Celý jako... AIček ve strategii byl o tom, že hrozně podváděli. Proto mě nikdy nebavilo hrát moc strategie proti AIčku, protože to bylo fakt jako, ne. Jeden podvod za druhým. No dobrý, ale potřebujem tady zvýšit výroby všeho. Protože budeme mít málo těch plátů. Tak co, už se vám vyrábí červený lahvičky, jo, už to, hele, už to frčí trošku. A teď je otázka, co mi vlastně teď potřebujeme udělat. Ty soláry nemají cenu, dokud nemáme baterky. Motory se nám snad už vyrábějí. Je, já to ještě zkontroluji, že se nám motory vyrábějí. No. Což to? Ty nabě bych si rád dal sem hro. Vyrábí se, mám motory, aspoň trošku. Ale jo, trošku se nám vyrábí motory. Jo, dobré. A generálsi jsem měl hrozně rád, Jardo. Generálsi byli geniální. To, no, já jsem jen i nedávno zkoušel zapnout a nebylo to pořád vůbec blbý. Já, hele, nevím, prcku, ono za mě na Switch, jako zaklínač, mě třeba nebavila Zelda na Switchi. Hrozně mě nebavila Zelda, protože to je velký RPGčko, který prostě nechci hrát na Switchi, mě to na tom Switchi hrozně nebavilo. A tohle za mě na Switchi jsou super hry, ale takový ty jednodušší spíš, než jako zrovna Zelda nebo zaklínač. Hele, já mám největší vztah k Generalsům a Tiberiansanům. A ještě Red Alerty trojky, možná dvojky. Jo, Bakterák naráží na benátskýho Dodge a jeho spavnování armád ve strategii taky, no. To je klasika, každá strategie prostě podvádí hrozivě. Blaho, abyste měli něco zabít, protože jinak mi sem budou chodkat ty hajzlové. Víš, že zase máme červený lahvinky. Víš, že se to vyrábí moc pomalu, rozumím.
No, já o hadovi a had tady. Bláho, vyznou pěchotu na vás, kluci. Tak. OK, tak jdem je pobít, hele. Nevím, Vláďo, pro mě je to, já jsem třeba hrozně brečel, že mi se nechtěla hrát ta Zelda na Switchi a chtěl jsem to hrát na kompu, kde to samozřejmě ani nejde, že jo. Hele, určitě ne, Jarda, General se teda fakt najetý nemám, absolutně. Jako, vlastně v žádném CNCčku bych si moc nevěřil proti... Ale to po mně plive, neplivej po mně. Zásobníku máme naštěstí dost, tak to pobijem. Mrknu do chatu za chvilku, jako... Ne, umři. Už jste měli nějakého pindíka, jak v Duně, co po mně plival nějaký bukví, co to bylo. Dobrý, vybito. Jak jsem měl podívat i tady nahoru. Vždyť jak já mě půjdou. No, to si pamatuju, jak bakteráka šikanovali Benáčané. A tam to hrozně čítoval, hrozně tom spavnoval jako vojáčky, jen tak jako... Úplně náhodně. No, co mi tady mají? Tady vidím vřiť. Mi tady mají jenom jeden domeček. Tak v tom případě, kluci. Hele, ale to mě třeba kombat na zaklínači se daleko líp hrál na PS ovladači než na klávesnici, musím říct. Tam jako... Jo, pěkně ty, Jardo, pěkně ty. To já, co asi pamatuju, tak my jsme hráli tehdy General si hlavně s Kirmiše s kámošem, jako, a... Jako ty Left 4 Dead bysme někdy mohli dát, já myslím, že bakterák by do toho taky skočil. Že, takhle, myslím, že na Left 4 Dead určitě nikdy dojde čas, ale já bych se hlavně chtěl dostat k těm ageům. Už konečně, už se tady o tom bavím asi měsíc. No, ale Rakušák nebo Otoman, no, ale ty ostatní jsou chudáčci. Vem si, že jsi nějaký malinký Ital, třeba Milán a Benáčan ti bakteráku tam začne šikanovat. No. A máme tu zásadní problém, koupkám. Úha. Tady to budeme muset trošku předělat. Tady z toho radost teda nemám. Tak moment. Budeme muset zvýšit výrobu červených lahviček. No, moment. No. Dobré. Potřebujeme dvě montovny, jedna, chybí suroviny, ježišmarja, nemám železo. Už pořád nemáme dost železa, bože. Já zvýším teď výrobu červených lahviček a pak půjdu, pak tady musím nějak nakopnout teda výrobu železa, očividně. Ale fakt, že v těch Crusader, teda v té EU, je celkem v pohodě, když se tam zkamarádíš dobře, tak pak si vysmátej, že tam to jde řešit i kamaráděním celkem hezky. Tak, no ale tohle je na prd.
Tak musí ještě dopryč. Předěláme ty montovny trošku ještě a je to tady, je pryč. Kolik má těch zelených, nebo že jsme dali jenom 3? No a tak dáme 3 teda. A uvidím, a nebo do budoucna, tak do budoucna to budu se stejně přestavět. Ach jo. A potřebu tohle. A dovnitř, ven. A dovnitř. Tohle dáme, to můžeme už dát rovně. A ještě nejde sem dát. Budem doufat, že jsem nic nepokáknul. Takhle. Dobrý, no tak máme o jednu montovnu. Je, ale mám už ty vlaky, no super. Ale na vlaky teda se dostaneme i za chvíli, co si budem to. To ještě chvilku potrvá, než se dostaneme k vlakům. Tak, mě padla. Dáme pásy, bože, ale. No, na Rimworld, Rimworld je pořád, ten je hodně v blízkém plánu. Na Rimworld si sám už říkám, že sakra, už bych sál, to je Rimworld. Už se na ní těším, jako. Na Rimworld už se těším, musím říct, dlouho. A já si myslím, že nevím, jestli další stream, další hra bude Rimworld, ale mohla by být. Tak já Rimworld mám fakt rád, Rimworld mám hodně rád. Takže to je pro mě hodně velká srdcovka, jo, Rimworld zrovna. Já bych potřeboval zpracování ropy, tak mohli bychom, ne, začít ropu. Cisternový vagón, no hele, dáme koumat ropu. Vidíme ji vůbec někde na mapě, nebo my ji teď ještě nemůžeme vidět, my ji asi nemůžeme ani vidět, si myslím teďkon. No bakteráku, tak pojď mi dát moc dobrý nápad. Budeme hrát na streamu EU, počkej, cože? Budeme hrát na streamu EU 4 Big Campaign a můžeš si to tam nechat jako na videjka. Já nějak nechápu, co bych si tam nechával na videjka, nebo tam úplně teda jsem si to dost perplex. Nějak jako ne, tak mám to dělat na stream nebo na videjka. Hej, vysvětlete mi někdo, co bakterák po mně chce, já tomu nerozumím, on se nasere, když to nebudu chápat a zbije mě. Protože já tomu absolutně jako nekapím. No, budeme hrát mega kampaň na streamu, no to chápu, ale jaký záznam na videjka? Playlistu, to tomu nerozumím. Budeme hrát na streamu EU4, to chápu. Ale asi hej, asi jsem nechápavej. Ech jo, já jsem smutnej, která k ní chce být. No, ale já to tady budu muset teda vymyslet. A hele, já mám nápad, já mám krásný nápad. To trošku to je nakopnem tu výrobu. Potřebujeme dlouhých ňapadla. Protože já pořád nemám to železo, to je strašný.
Furt nemám železo v baťuškách, ale ocele mám jak na kadíno. No. Tak, já budu potřebovat tohle chňapadlo, aby... Počkej. Aby... Moment. Aby vyndavalo. Bude to vyndávat na tu správnou stranu, na tu odlehlou, že jo? Jo, hovňají se, protože to vyndával, takže takhle. No, jasně, teďkon. Tyhle budou nandavat. A... Tyhle budou taky nandavat. Nebojte se, uvidíte, k čemu dospějeme. Je tam všechno vymyšlený úplně geniálně. Doufám. Jo, no, stream, jasně, chápu, no, můžem si zahrát, hele, asi Evropu na streamu, proč by ne? Proč by ne? Sice to hojko podle mě je takový pochopitelnější, protože fakt je to, jako ty paradoxní hry jsou fakt někdy jako pakárna, trošku pro lidi, co to neznají, nebo i pro mě, jako někdy ty paradoxní hry jsou fakt úplně what the fuck, pomoc, ale... Jo, bakteráku, můžem si zahrát Evropu na streamu. Jo, budem hrát víc streamů v Evropu. Můžem. Tak ono popravdě, ono by to vyšlo tak na 3-4 streamy max, si myslím. Že... dobře kdy. Já nevím, co na to mám odpovědět. Úterý. No v pondělí, já nevím. Já teď tě tady se snažím vyšlet bakterio, to prdele. Faktorio. Bakterák tady vydává výslech. A pomoc. Hele, ale no v tom hojku aspoň vidí, že máš nějakou německou armádu, nebo nějakou armádu a vedle toho je jiná armáda. A tak nějak chápeš, že jedna armáda bije druhou, vidíš ty hranice, vidíš Československo, že ho nemůžeš dobít a tak. Že vizuálně prostě, i když nechápeš, co tam ten člověk dělá, tak chápeš ten vyšší princip, jakoby o co jde. Baktorio, no, ty bláho. To si myslím, že by byla hra, která by mi pokořila. Jako... Baktorio si myslím, že by mě fakt vyndalo. Tak, ježiš, tady. Vyndavat. Tak, já doufám, že jsem to teď udělal dobře, ale myslím si, že jo. Dobrý, tak teď už bych těch železných plátů měl mít snad jako jak nejpkáno. Jo, tady už nic není pod tím. Dobrý, ale ostatní těžiče toho mají... No, očividně dost. Já tady hodím rovnou ten, co jsem vyndal. Těž. A hele, máme ropu vykoumanou. Beton. Beton asi nechci, elektrická síť, ano, prosím. A vidíme někde ropu? Halo. Neměl bych to tady vidět tu ropu stejně jako těch ostatní, tak jako mimochodem. Ale tak to není dobré toto, já nevidím nikde ropu. Ajajaj. Je fakt, že v té Evropě se dá víc vykecávat, že se tam to za stolik jako... Ale mě sám nestaknu v občanský válce nikde ve Španělsku. No i když mohl bych se staknout ve Španělsku v občanský válce, ale trochu jiný, no.
Ropná rafinerie, chemička, a co dělá chemička? Já vůbec nevím, co dělá chemička, no. Musím se podívat. Tuhé palivo, ježiš. Ropa, olej, lehký olej, mazivo. O, ty vole. No, tak tohle bude sranda tady s barelama. No dobře, tak jo, kapím, potřebujeme těžit někde ropu. Je, Marku, čau čau. Znám, mám to i koupený, ale několikrát jsem to zkoušel rozehrávat a nikdy nějak jsem na to nepřišel tomu úplně na chuť. Vždycky jsem to hrál třeba hoďku, říkám si, počkám třeba, až bude nějaký větší patch, vyšel další patch, začal jsem od znova, zase jsem to hrál hoďku a nějak jsem se do toho nedokázal si k tomu sednout a přijít tomu na chuť. Já věřím tomu, že asi by mě to bavilo, když se nějak jako dokopal. Když to třeba zapnul na streamu, jo, tak věřím tomu, že ajajaj, my nemáme dost železný rudy. Tak věřím tomu, že by mě to asi chytlo, ale nějak nevím, vždycky ten začátek mě nějak nechci říct odradil úplně, ale nepřišel jsem tomu na chuť, no. Budeme potřebovat toho víc, těch těžidel, jak tak na to koukám. Čerpadlo, k čemu je čerpadlo, pro boha. No, na to asi přijdem. No, ale potřebujeme těžidla. A na těžidla nemáme zase železo, bože. Já se normálně fakt už dám krabice, ať mi to ty železní pláty tam dává nějaký. Já vím, že je to podobný, ale nějak jak na to, jak Factorio mě od začátku chytlo a nepustilo celkem, tak to Satisfactory nějak nevím, no. Ale jsem si celkem jistý, že když tomu dal šanci, tak mě to bavit bude, jo. To akorát jo, my nemáme ani měď, teďko my už nemáme nic, bože, pomoc. Tak. Dobrý, udělám pár stožárů. A doufám, že to bude stačit, no. Tak, mám těžidla? Máme ještě dvě. Tak. Ty bláho, tak rok si myslím, půl roku, tři čtvrtě roku, něco takového, mezi půl rokem a rokem. Myslím, že to byla nějaký ten čtvrtý velký update, nebo jak oni to pojmenovávají číselně. Možná úplně kecám, jo, fakt jako ruku do ohně za to nedám. To v žádném případě, ale myslím si, že tak nějak zhruba by to mělo být a my budeme muset najít tu hloupou ropu, ale teda na to bychom potřebovali autíčko ideálně. Ale autíčko bohužel nemám vyzkoumaný. A co bych chtělo autíčko? Autíčko bych chtělo na výrobu vůbec nic. OK, tak ale myslíte, že mi ten výzkum zůstane rozdělaný? Jo, on se do fronty takhle. Tak. Oh, tak jestli je to předfinální verzí, já se podívám. Hele, oznámili, za jak dlouho by tak mohla vyjít plná verze, už 1.0 prostě. Protože kdyby měla být plná verze, tak si dokážu představit, že bych to zapnul a velice rád. Jo, kdy vyšla 1.0, tak to by se mi zamlouvalo. Ale proč pořád nemáme dost? Aha.
nám ale strašlivě chybí elektřina, ale úplně brutálně nám chybí elektřina. V tomto roce, no, tak... Jak si udělám pár trubek? Jako myslím si, že kdyby vyšla plná verze, tak mě to dokáže hodně nakopnout, abych to zapnul a dal tomu další šanci nějakou větší. To musím říct, že to jako... No, ale teda parní generátory... Počkej, já jsem hodím nějaký uhlí v ruce. Co elektřina? Elektřina je teď prý absolutně v pohodě, z nějakého důvodu. Jo, tady musím dát ještě kolik, tak. Dobře, teď vyrábíme fakt randál. Tak uvidím, ale asi popravdě, když už takhle blízko finální verze, tak bych počkal, až fakt vyjde. A dal si už tu plnou verzi, až. Tam jako... Hele, najednou už to i těží. No, super. No, tak jo. Hele, my teďko se dokoumá ta elektrická síť, to bude mít větší kolíky, to je super. A pak uděláme auto a půjdeme hledat ropu a nějak budeme muset začít těžit ropu, aby jsme se dostali ke kapalinám. Hořlaviny, to pak Minecraftí hlína, ale budiš. A pak, jo, tohle nepotřebuju, plasty, no, bláho. Uhlí a ropný plyn, no. A kde já chudáček mám vzít ropu? Já tady takový maličkej, ach jo. Uhlí ale zatím je dost, je dobrý. A ono hlavně, když najdem ropu, tak budeme muset postavit vlaky. Protože já jí sem trubkama nebudu víc přes celou, jako tady planetu, přes půl planety. No. Ta poslední pec úplně ne, že by pekla? Jak to možná tady pak měl celý předělat, no ale tak... Na to ještě čas, teď to funguje, teď do toho hrabat nebudu, teď chci najít tu ropu. A... Máme tu někde vojenský výzkumný balíček, ne. Noční vidění, to je hezký. Modul rychlosti, modul produktivity. Modulární zbroj, to je dobrý, to se dají pak strkat upgrady, to je super. Pokročilý obvod, wow. A pokročilý obvod chce plast, no to je, jo. Tak potřebujeme ropu teďkon, potřebujeme tu ropu začít nějak řešit. Ale na to budeme potřebovat auto, já si zatím tady můžu vyndat ty věci, co je na to potřebovat, co tam budu potřebovat, motor, ocel, železo. Ocel určitě máme. Motoru budeme mít taky jak najepkáno. No, to říkám. A potřebujeme, jo, máme teď velký sloupy, to je super, ale... já už na to mám i věci v baťůšku na to auto, no jasně. Já jich potřeba asi možná i víc těch výzkumných stanic, když na to koukám, protože... To vypadá, že lahviček je dost. Možná mi chňa padla. Chňa padla, už vás nemám. Vypučím toho pár, děkuju. Tak, vidíme to sem jednu. A... Ale já jsem rovnou narvu tohle. Tak. Tak si dokrafti, otvoro. Víš co, já ti dám sem. Doufám, že mi zůstane nějaká elektřina, protože ty výzkumní stanice bohužel žerou fakt jako hrozný randál.
No. Proč teď vyrábí tak málo, nevyráběla to předtím jako nějakých 5 MW? Proč teď vyrábí jenom 2? What the fuck? Proč teď vyrábí... Proč teď je nekotný v tom boileru? Co mu vadí? Jak bez paliva? Protože já jsem dal špatně chňapadlo. No jasně. Já jsem tady dal blbě chňapadlo, teď už to bude fungovat. No jasně, jsme v pohodě. Ajajaj, teď se hodně divil, proč mi nefunguje tady... Tady moje parní elektřina. Bože, to ty mimozemštění bude hrozně prdět, že tady tolik dělám. Tyhle na mě budou točit a tyhle taky. Je zabijem z auta. Já nevím, jestli z toho auta jde střílet, myslím si, že jo. A proč mi tady zase nefunguje potoň? Proč mi... Ježišmarja, zase mám železo. Těch koleček je tak málo. Ale moment. Tak se dáme ještě jedno chňapadlo, takhle dáme hodně chňapadel prostě. Je to pořád plný, jak to pořád frčí ta montovna. Dobře, teď bude koleček daleko víc. To je chňapadlo makaj. Ty bláho, ale tak, a to jsi sežral všechno, Jardo, co jsi měl v těch bedničkách? Přiznej se nám. Všechno padlo za vlast. Tak, a teď by měli i ty zelený lahvičky začít jezdit. Protože tam z toho neměl úplně málo. Co si budem? Ale musím říct, já jsem dneska taky jako večer po celý dní jsem to zbodnul nějak jako véla. No, nebudu kecat, jako. Taky jsem si pořádně narval Milánka. Tak, železo nemáme v baťušku. Hele, tohle mi dělá Jarda pořád, nemete. To je prostě... Jardova super schopnost udělat chutě a říct si a do prdele, proč já tady jim suchý chleba, když on se tam láduje prostě řízečkama, salátem a pak ještě si to zají koláčkama. Jo takhle. Pak Jarda dokáže zkazit den, to co si budem. Dobrý, no a my teda budeme mít auto a pojedeme... No tohle taky musíme vykoumat, to dáme. Nedáme to do fronty, dobře, z nějakého důvodu. Ale vezmeme auto, budeme zabít tady brouky. A doufáme, že najdeme toho nějakou ropu. Protože bez ropy jsme pěkně v řiti. Jako strašlivě v řiti. No. A... Pak nám lidej to železo, se bojím. Podobá si les. No, budeme hledat ropu, no, co se dá dělat. Ještě polívčičku. No, bože, to je hrozný člověk, ten Jarda, to je fakt strašný. Si tam pořád jeho mláduje Milana. A ještě posílá fotky těch dobrot na Discord. Hrozný. Jinak odkaz na Discord je v popisku streamu. Kdybyste chtěli vidět, čím si tam Jarda večer užívá a co si tam hladí, tak budete vítáni. Bože, ale to auto si tak nechci zkoumat, tady čekám na to, jak na smilování boží. No, mám se spoustu šutrů a nevím, čím mi je to dobrý teda vůbec, ty šutry, ale tak... Hmm.
Ale já si myslím, že tu ropu bych měl vidět jako velký, že bych tady, kdy tady někde ropa byla, to bych ji měl vidět. Ale... Tady nalezíš 6 milionů uhlí, no, to je hezký, ale co já s tím budu dělat s tím uhlím? Dobrý, jdem vyzkoumat, co jsme to chtěli vyzkoumat tady, zastávky. Spustit výzkum, jdem si ukraftit auto, tady auto. A hele, můžeme do auta narvat municu. No tak super. Tak jdem zmasakrovat pár brouků. Zajedem na Klendat a najdem broučí královnu. Doufám, že mi brouci mezi tím nepůjdou rozbít základnu. Či jak palivo. To chce palivo. Doufám, že to uhlí mu tam chvíli vydrží. Jo. Bože, to se ovládá úplně retardovaně to autíčko. Dělají zaměřit tohle. Asi někde hrozně vykokotím. A, co tu tady? OK. Ale autíčko celkem... Celkem dostalo na loží, no. A dobrá. Keď autíčko. A hele, tady jsme něco našli. Ajajaj, uradová ruda, dobře, tak tomu asi jezdit úplně nebudu. Tam bych mohl něco chytit ošklivýho. Jo, Marku určitě, Subnautica, tady druhá, já tomu budu říkat druhá Subnautica s dovolením. Málem to bylo místo Factoria, ta je... Teďkon je ještě, ona je na, teďkon jsou, jak jsou slevy na streamu. Já se omlouvám, mě se dneska slušně motá. Prdele, tak střílej. A já mě vybijou autíčko. Stůj, pak se to hrozně blbě ovládá to autíčko. Co je tady za problém? No, autíčko. Bude určitě brzo. Druhá Subnautica bude velice brzo. Tam, tím jsem si jistý. Ona je teďkon ve slevě asi za 8 euro, já už ji tam mám nakliknutou, akorát musím ještě koupit. Ale... Druhá Subnautica tam... Jak si nikdy nejsem jistý vůbec ničím, co bude a nebude, tak druhá Subnautica ta... Tam bude brzo. A co jsem tak pochopil, tak já jsem koukal nějak na popisek na Steamu, tak příběh je o tom, že náš hrdina se tam vydá znova na tu planetu, aby tam... Ale ropa. Aby tam našel něco, nebo možná svoji ségru, svýho taťku. Něco takového, aby tam koumat hodně ty mimozemšťany. A oh, hele, ropa. No super. Tak jsme našli ropu. Zabili jsme ufouny a našli ropu, to je velice dobré. Nevykotili jsme ještě úplně auto. To je jaký úplně prima. A teďka jenom vymyslet, jaký budem dostávat domů, no. No jak, no, tak. Jednoduše, postavíme vlak a vlakem ji budem vozit do domečku, nebo do domečku, ten domeček, to je silný slovo. Že auto můžu nechat tady. A celkem dobrý stroj. Teď ještě, kde uděláme hlavní vlakovou stanici? Takže když mrknu na tu mapu, tak tady jsou debilní ty vody. A... Jo, člověče, ku podivu to jsem našel velice jednoduše, tohle z toho. To s tím jsem problém neměl.
pasek, semafory. Několik vlaků na jedné trati, to začíná asi návěstidla, ježišmarja, no to bude katastrofa. Ale cisternový vagón, to potřebujeme určitě hodně, no. No tak dobrý, teď je otázka, jak tam povedeme elektřinu, asi velkýma sloupama. No a tady je voda, no to je super. To mám teda radost. Já bych to měl vzít asi tady. A hele, tak kdyby nějaký základní nádražíčko bylo tady, jako proč by ne? Asi proč by ne? Ono stejně, já když tak tu vodu můžu zahlemtat tady, ne? Tu vodu když tak můžu zasekat. Dobrý, tak jo, co budeme potřebovat? No budeme potřebovat strašně moc kolejí, ale tak jako... Koleje si tady naklikáme. A máme na ty těžítka. Já si ještě tady vezmu nějaké materiály. A Kaspare, čau čau. Zpráva přímo pro tebe, zítra ve 3 vyjde, začne vycházet nová série videek. Už to smrdí, no smrdí, už to voní na YouTube, ale zveřejní se to zítra ve 2 nebo ve 3. Víš, že ve 3 jsem to kliknul. Už to máme připravené, už je to připravený, tak jsem zvědav, jak se vám to bude líbit. A co my vlastně budeme dělat? My to budeme těžit. A jak to narveme do toho vagónu? Protože já vím, že to šlo sudovat ty věci. A no uvidíme, hele, odjedem dolů a zjistíme, jak se to dělá, protože já si myslím, že jsem to vždycky řešil přes ty sudy, že dřív nebyly cisterny, možná. Tohle bude ještě zajímavý. A ne, nebourej. Ne, fakt se to ovládá hrozně blbě to autíčko. Hej, vybitý. A taky vybitý. No dobrý, tak jo, stůj. Ježišmarja, tady jsou nějaký zlouní. Tak počkejte, to ještě půjdem zabít. Protože bych nerad, aby mi tady přišli a všechno zničili. A nejhorší je, že to autíčko neumí ani pořádně střílet za sebe, nebo spíš vůbec. A neumí ani couvat, ty vole! Tak vlastně já nemůžu sem jezdit, já mi stačí, když budu stát a pifat. To je taky pravda. A zhyň ty bídáku. Já jsem zvědavej, co řeknete na tu novou hru na YouTube, já to nechci ještě spoilernout. Ale mě to hodně baví, jak já se musím přiznat, já jsem si to hodně užíval, tak jsem zvědavej. Není to úplně klasika u mě, jako co by možná jste úplně čekali, tak uvidíme. Ale teď zpátky k faktoriu. Kolik já toho potřebuju? 1, 2, 3. Na to potřebuju Randall, ale... Jako... Určitě, jak si uděláme třeba tady... To tady chvilku počkáme. To tady chvilku počkáme, než se to udělá. Nějak to nevymyslel. A tohle má kolik? 90? To není moc. Nechápu úplně tu výtěžnost, jak to přesně je myšleno, že výtěžnost 200%, jako... No, nejmete právě, že vůbec. Právě, že vůbec. Jako, co si o mě myslíš? Jako prý uchylárna, páho. Prej to bude uchyl... to kadím tohle. Ach jo, to je fakt hrozný s váma. Prej to bude nějaká uchylárna. No dobrý, tady máte a kolik? Tam má 200%, to je očividně hodně.
Tady má 180. No minimálně ještě tuhle bych chtěl tady. Tak 90, 100, tak ještě tuhle vezmem. Farm simulátor, něco, hele, ale nemáte, není to farm simulátor, ale nejsi tak daleko. Jo, jako vlastně od pravdy, což je vtipný, ale není to tak daleko, jak by se mohlo zdát. A nám došla ocel, no to je krásný. Já jenom kolik těch velkých sloupů budu potřebovat, protože on jich fakt není potřeba úplně moc. Aha, tak budu jich potřebovat úplně pokokot. Dobře, dá se na ten velký, jo, dá se tam napět malej. A v prcku, co ti napadlo, jako jak tohle? Ten prcek je nikdy nějaký moc chytrej. Ale nezvládl to úplně přesně, jako, ale nějak se podezřele blíží. Nějak se podezřele blíží. Autíčko, nerozbij mi tady všechno, jo? Děkuju. Tak, poberem do baťušku tady goodiesky. Už to můžu ukraftit jen tak málo. Dobře, že já to nemám jediný pláty. Pořád mi něco chybí tady, to je hrozný. Tato hra je o tom, že vám pořád něco chybí, to, co potřebujete. Hrozný. A já bych chtěl potom, já si tady vezmu rovnou tohle, vezmu si nějaký tohle, tohle. A tady ještě nakradu. A budem muset vymyslet, jak to sakra pro boha. Ježišmarja. Já si rozbiju auto o šutry tady normálně. Ani střílet do toho nejde, do toho šutru, ach jo. Já musím nějak hrozně vymyslet, jak to udělám s těma vlakama, protože, kde až mám ty stožáry tady, no to je dosti z ruky teda, no ale co se dá dělat, tak natahujem stožáry, no. Pořád lepší stožáry, než tam dělat nějakou elektrárnu. Nimete, není to ono, ani tu hru vůbec neznám. Podívám se, ale co to je, protože to zní celkem zajímavě, jako. Ale on to není úplně simulátor pivovaru, jo. Ono, to není úplně takhle jako specifický, jo, co si budem. Ne, není to zas tak jednoduchý, netrefil to prcek zas, jako, zas tak dobře. A hele, už jsme skoro na místě. Pustý. Já teď tam musím běžet pěšky zpátky, ne? O bože. Hej, tak já už to tady donatáhnu. Už to tady donatáhnem. Co se dá dělat? Hraje mi tu super divná muzika zase. Teda, jestli má z Factorio nějaký výrazný zápory, tak je to ta hudba, protože ta hudba je fakt jako hrozná. Tak. Ta hudba je taková, já nevím, taková hodně. Já to řeknu nahlas, já nebudu slušný, ta hudba je prostě na hovno tady. To jsou takový podtóny, jako úplně o ničem. Úplně hrozně o ničem. A zase tady všechno nasajem. Thief Simulator.
Hele, to jsem zkoušela hrát a já jsem si nejdřív říkal, že je to dobrý a pak jsem si říkal, že to vlastně asi vůbec dobrý není. Nebo takhle, ono, ta hra je asi dobrá, ale nějak jsem nezvládl u ní vydržet. Ale já jsem spoiloval totiž na Discordu, že budu vařit pivo a rum. To je hlavní nápověda a pak tady Nimet vytáhl Farming Simulator a Prcek si vzpomněl na pivo a rum. Tak to tady zkouštěj. No, Nimete, když on je to blbý, já na toho na YouTube moc, no, pustit nemůžu a ty nelicencované hudby mě se nelíbí. To je podobný shitfuck, jak tohle z toho. Takže... A hele, já tu hudbu většinou neprožívám u těch her. Jako já, když hraju sám, bez nějakého natáčení streamu, já si tam většinou stejně buď pustím svoji hudbu, když je to nějaká hra jako Factorio nebo seriál k tomu, takže... Je to takový, a ty hudby bez licence, no, co si budem, jako to je... To je na hovno. Jo, já stejně nechápu, nebo jako chápu, stejně v dnešní době je retardovaný, že na YouTube si nemůžeš pustit playlist ze svýho Spotify, který si platíš. Jo, jako, já myslím, že lidi tady nebudou poslouchat jako potichu, co já vím, nějaký latino melodie, takový příjemný pozadí, vole, do mýho hlasu a nebudu tam jako krást prachy, vole, těm firmám, jako jo, ale strašný tohle. Já si myslím, že tohle už dost přežitek, jo, že jako, nemůžeš si na YouTube pouštět licencovanou hudbu, ty. Jo, teď jako... Mi řekněte, kdo by chodil na YouTube tady poslouchat jako hudbu takhle na sníky, jo, když už ta hudba je vlastně de facto. Aha, já tam potřebuji ten kabel, no nevadí. A hele, už to frčí, už fungují čerpadla, už to tady tlačíme. Teď je otázka teda. Jak já to budu dostávat do toho vlaku, tu ropu? Což je vlastně velice dobrá. Aha, tak moment. Takže tohle je na prd. Musíme tu popku. Trubku navíst pod zem. Tak, ať tady můžu chodit taky trošku, děkuju. Tak, halo. Dám své trubky. Jo, jako bylo by to super, kdyby už konečně jako se dalo pouštět i takhle u těch her si licencovanou hudbu, protože co si budem, jako už přece, když ty pravidla se zaváděly, to bylo dost jiný, ale zase hudební firmy jsou 100 let za opicema, takže to jako snívej dalej, no. Halo, kde to mám tady? Tak. Dáme si tady, Ježišmarja, proč mám skoro plný nádrže? Blaho. Jak rychle se mi to tady naplnilo všechno? Nebo rychle se to, strašně rychle se to plní. No dobrý, ale teď mi sakra řekněte, já si kliknu nový výzkum. To si kliknem. Pracování síry. Kyselina sírov. Ježiši, proč se to vanoho. Rychlost výzkumu. Klidně. Ale my hlavně potřebujeme zjistit, jak dostaneme tu ropu do toho vlaku. Protože tady jsou cisternový. Co to? Já si musím nejdřív položit kolej. Ne kabel, ale kolej. Jo, jako.
Moment, já když tady položím nějakou kolej a dám na to Donald Čonko. Proč se ta zastávka jmenuje Donald Čonko? What the fuck? Ropa na kalátka. Donald Čonko. No, dobrý, ale... Teda... Jo, jako v bakteráku je to... Jo, hele, to můžu takhle natáhnout, ale ono to nejde. Jako zní to fakt zvláštně, jako Donald Čonko. Počkej, a já když to tady chytnu, tak se mi to sem nezvládne napojit z nějakého důvodu. Jo, to musím pustit zase. Hej, tak... No. Já to jebkám. Co to? No. Jo, a tady by se mi to možná zvládlo napojit. No tak tohle bude dlouhý, jako děcka. Tohle bude hodně dlouhý, než já tady postavím hloupý koleje. Počkej, asi koleje dáme si sem. Vrtořiti. To ovládání, někdy ty kejbindy a tak, teda jsou takový zvláštní, no, ale... Když mi to sem jako nejde napojit. Ha! Dobré. A tady mi vadí tohle, dobře. Dobře. Teď je otázka, potřebuju já dvojkolejku tady na to, nebo nepotřebuju? Já si totiž myslím, že... Já si tak jako... Myslím, že nepotřebuju. Jako dvojkolejnou trať. Čistě teoreticky. Vždyť se mi ty vlaky tam asi vykokotěj, ale... Jo, došlo mi koleje. Ale myslím si, že nepotřebuji dvojkolejku. Ale jak by se ten cisternový vagón jako naplňoval? Protože to si vůbec nejsem jako jistý, jak plnit cisternový vagón. Jako... Fakt jako vůbec netuším. A už vůbec netuším. Dobrý, ne, nebude mi tady ten vlak jezdit do kola jenom, jo, nebojte. Otázka je, jestli chci dvojkolejku nebo jednokolejku. Ropa na kládka, no. Ježiš, oni tady mě budou útočit, vidíte. Ty bláho, no to budou. Tak moment, musím si udělat tady ještě kulometný věže. Že bych nerad, aby mi tady někdo šel ničit moje ropné naleziště ve stanici Donalda Čonka. Jo, jako to, what the fuck? Donald Čonko. To prostě jako nepochopíš. Dobrý, hele, jednu prtnám sem. Dáme jí tam nějakou municu. Zvládnu tady, jo, zvládnu půlku vyndat, tak. A druhou bych dal asi sem tu věž, no možná. A možná takhle níž spíš zase. Asi jo. Ok, je fajn, že ta věž nechce elektřinu, takže to je dobré. No, ale musíme teda vymyslet, jestli jednokolejnou tráť nebo dvojkolejnou. A necháme si tu dvoj, hele, co sem... Je! Udělal jsem takhle správně.
Haló, nejdete napojit. Jo, děkuji. Haló, to takhle vypadat nemá, ale... A co se mi to děje do p***ala? Teda ve faktoriu to stavění vlaků, teda kolejí, někdy jako není úplně... Úplně to ono. O, takhle? Jo, teď se to napojilo. Ej ne, uděláme jedno kolejnou trať, já to kadím, to nemá. Uděláme zatím jedno kolejnou. A budem doufat, že to tady bude, proč tak nejde napojit. To musí jít napojit. V jakým světě to žijem, že to nejde napojit? Nedostatek kolejí. Tohle bude ještě hodně zajímavý, jako. To si budem, tady s vlakama. A dobrý, ten vlak přijede tudy, tady to obkrouží a tudy odjede, to by šlo. A ono na té jednokolejce může být i víc vlaků, čistě teoreticky. A já ty mám někde ten vagón cisternovej. Ale jak do ní sakra něco nateče? To mi vysvětlete. Hele, ale... Myslíte, že... Ale tak to zkusíme. Já si postavím pár trub. To jsem to dal stavět, ne. Já jsem dneska už nějaký rozbitý, já se přiznám, jsem hodně unavený dneska. Dneska jsem to měl fakt randál. A... Zkusíme, jestli to takhle tam poteče. Teče tam něco? Jak tam poznám, že tam něco je? Životy, kapacita, no. Absolutně netuším, jak bych měl poznat, že tam... Je tam něco teče. Počkej, no tak moment. Já si to savenu. Něco napíšu. Uložit. A dejte mi sekundu, já se podívám. To je na ty internety, jakže se plní ty vagóny. Factorio, how fill fluid wagon, ano, přesně tak. No, a jak ho mám naplnit? Mám mít nejrychlejší cesta, jak to naplnit, je mít pumpy. Jaký pumpy? Co je to ta pumpa? Proč to nejde rozkliknout? Pláho. To je super. Já to proto nesnáším, když jsou hry v češtině a pak člověk něco hledá, jo, ne, to je prostě nějaká pumpa. Okay. To bych měl něco takový umět, ne? Čerpadlo, no, jasně. Dobře, tak to budu plnit vagóny. Tomu rozumím asi. Tomu asi rozumím a potřebujem lokomotivu. Potřebujem vagóny a potřebujem hlavně koleje. Crafty koleje. No a my postavíme prostě tady vláček. A když postavíme vláček, tak uděláme lokomotivu a budeme si vozit ropu k nám domů.
a ono se pak něco stane, že jo, ono pak z té ropy budeme něco vyrábět. Bohužel Factorio není úplně ideální hra, když jste unavený, jako to není úplně taková ta hra, kde si sednete a něco si jde, aspoň pro mě ne, jako jestli to někdo zvládá, tak klobouček, ale já ne. Nedostatek kolejí, no. To není taková ta hra, sednu a hraju si a ono to nějak projde. A hrozně se mi buguje mozek, jako ono to ničemu zase tak nevadí, jo, ale... Teda... Musím říct, že jsem zmatený jak lesní včelka trošku. Trošku možná víc, než bych chtěl bejt. Ale skoro jsme zvládli dostavit koleje. A co nám došlo na koleje? Nám došlo ocelový tyče, nebo ocelový ingoty, nebo co to je za hada. Jo, mě by zajímalo, jak vlastně dlouho mi zabere dohrát Factorio, protože ono, no dobře, chtěl jsem říct, že těch výzkumů za stolik není, ale jako není tam. Ajajaj, mám nějaký problém s uhlím, koukám. Moment, elektřina zvládá a mám tady nějaký těžítko? Mám hovňajs, ne těžítko. Ale, můžeme postavit. Bych přeci jenom nerad tady jednoho krásného dne zjistil, že mi nefunguje celá bejska, protože netěžíme uhlí. To bylo velice nepříjemné. No a my potřebujeme, jak my to uděláme? My teda budeme vozit ropu a z té ropy tady budeme něco kraftit, no. No, bych si měl udělat i nějakou montovnu na koleje, ale teda tahat nahoru kámen, železný tyče vyrábět, no. To klikání v inventáři mi přijde lákavější. No a já tady někde udělám stanici a... Nebo tady dole uděláme stanici? Bohužel já tady mám tu hloupou vodu dole. Kterou asi celou zadělávat by byl taky trošku pain. A to nějak vymyslíme, hele. To zase nebude tak nějak drastický. No, ale už jsme. Aha. Už jsme v řiti. Zrovna tady je díra, ale tu díru objedem ještě. To je ještě dobrý. Ne, neobjedem tu díru do cířitě. A z čeho se dělá ta zemina z kamene? Kam? Prosím, já jsem potřebovat jednu zeminu. Ne, to bude trvat 3 roky. No tak co už, tak si tady uděláme zatím díru v kolejích. Ajajaj. No a... Jak to uděláme? No tady bude stanica. Aha, nemáme koleje. To je řetězový semafor a návěstidlo. O bože, no udělat semafory na vlaky a návěstidla, aby to fungovalo, To je taky quest pro blbečky, to mi taky potrvá 30 let, než to vymyslím, aby to fakt jako fungovalo reálně. Ale dobré, no, dobré. Já bych to chtěl udělat takhle rovně a teď to tady... Teda potřebujeme obtočit. Ale, no to možná i bude hezký. Ne, nebude. A my to potřebujeme udělat ještě takhle? Ne. My to potřebujeme teda udělat takhle? Jo!
No paráda, on pojede takhle, tam pojede a něco se tam stane. Ještě já můžu udělat nějakou, někdy kdy se mohli protočit ty vlaky, ale stejně mi zatím bude jezdit jenom jeden vlak, takže asi... Asi není potřeba se nějak z toho vykroutit. No počkej, ale to chci z druhé strany, takhle. On může mít tři vagóny, nice. Tohle se žádná chyby. Doma. Ne důma, doma. A potřebujeme motory. No, já si přijdu, no, akorát bohužel, kdy to bylo jako stavění nějakého baráčku nebo něčeho takového jako simple, ale tady úplně koleje, ano, vlak, jo, jo, vlak, nesmí se vykokotit, jasně, chápu. Ale, no to bude, no, no to... Ono to nějak snad bude, doufejme. Doufám, že jsem to postavil správně. Ale to brzo zjistíme, protože teď tím vlakem pojedem. Kde mám lokomotivu? Tady. Tak, lokomotiv. Ježišmarja, ona bude potřebovat palivo. No, do řiti. Tak hlavně, aby mi neodjela teď, když do ní tady narvu. Na dva, tři, no dobrý, máme teda tady vagóny. A taky tady můžu dát to uhlí, aby to tady doplňovalo uhlí jenom. To vlastně bude to nejmenší, jenom aby to tady narvalo nějaký uhlí. Ale, já chci ty... Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Kolik jich mám? Takhle, šest. Dobrý. A... No do řiti. Já jsem si teď, ještě že mi doběh ten výzkum, protože už jsem chtěl odjet s tím vlakem a mně došlo, že já tady nemám zadělanou tu díru, bych se hrozně vykokočil do... A bože. Halo? Myslím, že to tam zadělá celý, ne? Že to tam bude takhle jako... No. Uha. A Macore, čau čau. Nebo dobrý večer. Už teď asi. No a zkusíme, jestli ta vlak funguje. No. Dobrý, díra zadělaná. Já ještě hlavně musím udělat to uhlí, aby se mi spalo do lokomotivy. Ale zastaví to tady. Stůj! Počkej, ne! Jak? Vlaku, můžeš jít doleva? Jo, můžeš. Hele, český hry, Kingdom Come, Factorio, co zrovna hraju, to je taky česká hra. Samorost, třeba Operace Flashpoint, Mafia, co to máme, Arma, co máme ještě dál za český hry, pomožte mi děcka. On je toho spoustu, ale Beat Saber, že je česká hra, mobilní hry si bohužel nespomenu, nebo bohu dík. Ono těch českých studií, co dělá hry na mobily, taky jak najepkáno, jo, co si budem. Polda, pěkně vy. Ve stínu Havrana, horké léto. Co bychom tam ještě mohli dát? Život není krásný. Hele, jako jestli chceš... Jako nejjednodušší na informace bude určitě Mafie. Protože Vávra kudy chodí, tudy dává rozhovory jako o Mafii. Jo, to by bylo asi nejjednodušší, o tom se ví fakt úplně všechno, protože jo, prostě Vávra jde tamhle někde po ulici, zastaví náhodnou babičku a začne vyprávět o tom, jak dělal Mafii. Jo, o tom... Ale
Holda je taky dobrá volba, Vonokor, teď, když vyšla ta sedmička, dělají ty remastery, tak ta hra je vtipná a taky o tom celkem nakecali hodně. Brány z Keldalu, přesně tak, Nimet, dobře píše taky. Flashpoint, to jsem si říkal, nebo jsem říkal o Arbu. Ale pokud o ní má být nějaký info, tak si myslím, že ten Polda je dobrá volba. Že tam jako Vietkong, vidíte to? A ten jsem zapomněl úplně. Tak. Hele, a je ten vlak, kde je tady do stanice? Počkej, já když mám teda jízdní řád. Počkej, já tam zatím nebudu nic přidávat, protože... no moment, já potřebuju udělat hlavně jednu věc. Já potřebuji zpátky domů, kde mám auto. Haló, kde mám auto? Já mám podle mé auto? Asi jo. Pohoda. O, českých her je popravdě spousta a u některých mě třeba i překvapí, že je to česká hra. Jo, to už se mi taky párkrát stalo, že jsou ty provařený český hry, jo, co si budem. Ale některé hry, které jsem si říkal, je, to vypadá pěkně, to jich si je zahrál. A pak jsem zjistil, že to dělali Češi úplně, co? What the fuck? Jak je to možný? Jo, hele, když pojedu po kolejích, tak mě tady nikdo nevykokotí. Tu s tím autem. Jo, on je takhle ví, když na to najedu. Tak. Tak. Ono je to celkem zvláštní, a to jak jsme malá země a ten průmysl máme i dost celkem úzce zaměřený. Tak jako herních studií je tu jak najebká, no. A to je dobře, jo, to jako ne, že to bylo blbě, ale je to celkem hustý, že fakt jako her, jako na počet obyvatel si myslím, že jsme z jedna nejvýkonnějších zemí, co se týče her, jako videoherního průmyslu. Protože když se vezmete třeba Poláky, tak ty mají CD Projekt a pak dlouho nic a já opravdu třeba polskou hru, jinou než Poldu, Zaklínače, tak si v tuhle chvíli nevybavím. Jo, ani. Dobrý, ale máme tady uhlí a jdem zkusit teda tu ropu teďkon sem dostat. Budem doufat, že to bude nějak fungovat, no. Já myslím si, že bude, že to není zase tak jako složitý sem dostat ropu. Já jsem přemýšlel, že bych si Poldu zahrál na streamu a pak mi došlo, že vlastně by to byla asi hrozná nuda, protože za prvý tam je hromada dabingu, který... Může bych vlastně nemohl moc mluvit. A druhá věc je, že... Popravdě ta hratelnost těch poldů dneska bez návodu bych tam akorát zkoušel všechno na všechno a s návodem bych to měl dohraný za hodinu a půl, jo, že ty starý poldové jsou takový dneska no, nevím, není to už úplně ten ideální žánr. Já mám pocit, že tady bylo takový tlačkadlo, že když vlezu do vlaku, takže bych tu měl moc jako dojet do stanice. Protože jak já zjistím, že jsem přímo v té stanici to parkovaný správně, když teď to vypadá, že jsem tady správně celkem. A tady mám ty čerpadla. Jo, ale ono to vypadá, že to
On typa, že to bude fungovat. Ale halo. Proč ty mám... Mně se sem ten vlak nevejde. No ty je ale řitňácké. Jsem pěkně pojebkal. Call of Juarez a Dead Island, jo, hustý. To jsem třeba vůbec nevěděl. Call of Juarez celkem znám, nebo měl jsem rád tu hru i hodně. Ale že by byla polská, to jsem vůbec jako netušal. To si budem. No, ale já tady potřebuju... Hodně z... Je, počkej, couvnem si s vlakem. A uděláme to tady ta trošku ještě jinak. Ty ale Dead Island, to bych fakt neřekl, že je to polský. I když jako tím stylem, proč by ne, jo, ale... To bych to do té hry neřekl. No já myslím, že tohle už je v pohodě. Jo, já jsem tady trefil. Nice. Jo. Tak to chápu, prcku, to chápu, protože já bych se taky řekl, že to je fake news jak svině. Jako co si budem. Jako úplně bych to netypoval. Tak. Pohoda, o nic nejde, bacore. Já hlavně bych chtěl zastavit přesně v té stanici. Já doufám, že ta hra trošku pomůže, to tam... No a jak poznám, že je to přesně v té stanici? No počkej, já tam můžu dát, přidat stanici. To na Sagora. A... No a jeď. Tak, teď jsme zaparkovaný. Rovnou tu stanici přejmenujeme. Já i tak hlavně, že jsi to sundal bakteráku na tyranu, vždycky ty dunky jsou peklo. Ropa nakládka. Jo, mně se líbí, jak bakterák vždycky jde pluska nebo něco a musí se chudák podělit. Po zážitky, ať už dobrý nebo špatný. Jo, hele, rusáci ve hrách jsou buď super dobrý, nebo super špatný. A to je v každý hře, podle mě, onlineový. U těch rusáků prostě... Buď super dobrý, nebo super špatný. Že tam nemají nic moc mezi, jo. Že fakt jako... Je to buď tak, nebo tak. Tak. A my tu budem teda plnit. Já si myslím, že se s tím nemusím nějak extra jebkat. Tak, ještě se musí dát elektřinu. A mělo by to ten vlak naplnit, doufejme. A pokud bude mít nějaký stožáry. Jo, no tak. Ano, přesně tak, prcku. Pravdu díš. Ale já mám takový blbej pocit. Že mi to, hele, dělá to něco? Mě celkem jako štve, že nevidím, jestli v tom vagónu něco je nebo není. A podle mě tam nic není, proč to nečerpá? Hele, když to vzal a otočil to. To je blbost, ne? Bude mi kravina, ale tohle by mělo fungovat. To mi neříkejte, proč to nefunguje? Proč to nic nedělá? Ropa tam je. Ale nepřijde mi, že by mi to valilo do těch vagónů teda. Já možná tomu vlaku ještě musím říct, ať to tady naloží. Počkej.
sedneme si do vlaku a tady ropa nakládka a plný náklad množství tekutiny. Ježíš Mariano, tak ty vole. Množství tekutiny, ropy, je... Je hodně. Počkej, tak tam dáme část, ale dáme tam... Nemyslíte, že by fungoval plný náklad? Jo, ale ono se to plní. Ono se to... Plní se mi ten vlak, víte to? Plní, plní. Přinat stanici doma prázdný náklad. No, dobré, teď by se to mělo rozjet každou chvíli. Jo. Ty bláho, my fungujem. Pohoda, Dimete, pohoda. Já jsem si taky nebyl vůbec jistý, kde je problém. Pak mi došlo, že já tomu vlaku ještě musím asi říct, ať to tam naloží. A on by se teď neměl absolutně rozjet, ten vlak. Dobrý, hele, uhlí to do něj cpé, do lokomotivy, to je super. Takže palivo řešit nemusím, protože on než to vyloží, tak tam vždycky doplní dost uhlí. A já to teď budu muset tady vykládat. Já to muset vykládat a čekaj, já si dám třeba tady, si dáme tady. A jej, tady už to chce chemický balíček. No, tady třeba damáš. Já budu potřebovat dalších 6 čerpadel, co na to nemám. Ocelový pláty, jako vždycky. My budeme potřebovat totiž... Ježišmarja, proč tady máme jeho tolik? Zajímavý. Vůbec nevím, proč to máme tady tolik. Dobra. Tak. Kolik máme čerpadel? 4, 5, 6 čerpadel, 2 na každý vagón. A budu potřebovat asi miliardu skladovacích nádrží, si myslím. Tak. A my to vyčerpáme. Já jsou vyndat ty trubky, když už si je stavím. A budem. Jak dám trubky? Tady budu mít trubky, což? No super. Motory si jaký můžu dát do baťušku. A my budeme vydávat ropu. A sice vůbec zatím netuším, co s ní budu dělat. Ale budeme ji mít doma, což je důležitý. Myslím, že ty plasty, ne? Potřebuju. Uhlí a ropný plyn. A to se dělá v chemičce. No a já to již myslím, že tu ropu budu muset rozdělávat na součástky. Nebo prostě prohnat fabrikama, aby se z ní stalo něco jiného. A pak to bude super. Tak, typuješ ven. Tak. Já už tady to udělám asi trošku hezčejc, protože přece jenom tady se chcem trošku hejbat doma. Tak a asi to nejdůležitější, co my chceme, je to tady vyndávat do těch nádrží, ne? Asi hej. Protože popravdě, co mi jinýho než to tady dávat do nádrží, zatím nepotřebujeme, protože budeme mít ropu do... Ale já si udělám ještě jednu nádrž, tak těch mám sudej počet. Tak. A
pak si tady s tím můžu hrát, že když to budu mít tady v kanistru, tak je už pak celkem jedno, co se bude dít, protože co je doma, to se počítá. Co je doma, to se počítá. A můžu si tady s těma kapalinama už vykroutit kroutidla. Na dva a tři. No dobrý, tady se, Ježíš Maria, kolik jsem to té ropy přivez. Když se vejde do toho vlaku. Aha, tam se vejde, ale fakt jako... Jeden ten vagon je jako jedna tato nádrž, no dobře, no tak jako, okej. Aha, ale lepší průrazní náboje a granát. granát. No, dobře, to si maximálně hodím na hlavu. Síra a kyselina sírová, bože. OK, tak zkoumat. A chemičku už můžu postavit, ne? Jestli se nepletu. Ropná rafinérie a chemička. Já si vykraftím oboje. Postavím a zjistím, co to dělá. Protože potřebujeme nějak zjistit sakra, co teď. Protože popravdě, já si to nepamatuju absolutně, ale strašně ne, chemička. Chemička může dělat i vybere recept, aha. Ropný plyn a v ropném plynu bych si měl dávat ropný plyn, to je to blbost. Jo, on z ropného plynu dělá tuhý palivo, no to je mi úplně k ničemu. A tohle se, jo, to je v chemičce a tohle je taky v chemičce. No ty bláho. No dobře, a kde mám to druhý, tady ropná rafinérie, to umí co pro boha. Tady můžu dělat, z ropy můžu dělat ropný plyn. Jo. OK, tak budu muset asi počkat na ty dva výzkumy teďkon, protože, ale baterky, robotika, ale dobrý den. No a řekněte mi, co je potřeba na ty modrý balíčky, protože to mi fakt zajímalo. Síra, pokročilý obvod a motor. No motory vyrábíme, dokonce je na celkem hezkém místě. Obvody, no, hehe. A síra by neměl být úplně problém, to tady tu už koumáme a to se bude dělat z vody a z ropného plynu. No tak to je velice jednoduchý, tak on, to není problém, voda a plyn zvládnem. Co to zvládnem? Už je na nás ani neutočí brouci. Já hlavně doufám, že mi neskočí na tu rafinérku, protože tady se toho trošku bojím. A tak tady by se to vlastně mělo rozlejzat ten smrad moc. Přece jenom tam jako není moc důvod, aby to šlo do stran. Ale... Dobrý no, tak jo. Doma všechno funguje, ale proč tady nejsou ty zelený? Proč vy nekraftíte, halo? Kraftíte, ale pomalu, rozumím. A pak tady chuděrky, že to je staklý. Nevadí, budeme mít tu ropu, teda potřebujeme to již udělat tenhle výzkum a tenhle výzkum. Protože se bojím, ale tak tohle chce ropný plyn. A tohle chce ropný plyn a tohle chce železný plát, síru a vodu. Proč to chce železný plát, bože? Proč to? Já nespím, já hlídám. Bože, fakt jsem nějaký unavený dneska. No a co zatím teda budeme dělat, než se nám dodělají ty výzkumy? Co tu nefunguje dobře? No, já bych možná měl někde dělat ještě pásy jednou. Protože bych potřeboval ty lepší pásy.
To je špatný nápad, ale zatím si tady dáme si tady dvě montovny. Protože tenhle červený pás chce co? Ozubený kolečka. No dobře. Dobře. Jdem zatím tady udělat teda nějakou automatickou výrobu lepších pásů. Tak jo. A budeme tady potřebovat kolečka a budeme potřebovat pláty. Kerbal jsem neskoušel, hrozně moc jsem toho o něm slyšel, Nimete. A myslím si, že by to byla prdel, jo, jako tam chudáky kerbíky tam nechávat vybuchovat v atmosféře, protože jdeme postavit dobrou raketu. Myslím si, že kerbal by byl jako dobrá volba. Co si budeme, jo, tam jako... A ono, když to tady takhle dám, tak ono to pojede po který straně, po pravý? Jo, pravý. Taky dálka. Bohužel Kerbal 2, o tom jsem viděl asi dvě videa a to se prej hrozně nepovedlo, tam tomu protože to původní studio přišlo o práva a dali to úplně nějakým retardákům, který tu hru úplně dojebkali, takže bych musel hrát tu původní hru, což je škoda, ale tak. A dobrý večer, pane Majku, dobrý večer. Vítám vás tady u nás, dneska velice pozdě teda. A taky dopryč. Tak, a bych tady potřeboval jednu montovnu. Třeba tady. Tichňa padla. Jedno vyndavací. A vlastně druhou montovnu uděláme tady nad tím. To bude tady na kočky, tady bude dělat pásy klasický. A sem bude vyndávat ty pásy. A tady chňapadlo je bude rvát dovnitř. Protože se budou dělat červený pásy. A tady chňapadlo bude rvá dovnitř tři ozubený kolečka, takže tam budou železní pláty, u toho to je asi úplně fuk. A tady chňapadlo to bude vyndávat do bedny. Tak to já jsem ovšem geniální, tohle vypadá, že mi to vyjde krásně. Já sem dám sloupy. A tak jo, už jedou železa. Já vím, že já jsem právě na to koukal, protože já jsem si chtěl zahrát tu dvojku, když nějak vycházela při běžném přístupu. A právě optimalizace byla hrozná a bylo tam dalších pár problémů, protože tam bylo vlastně méně obsahu než v jedničce. A tak jsem nějak koukal na videjko o tom, už nevím, kdo to dělal popravdě. A bylo to moc tam hezky, to byl nějaký nadšenec do jedničky a říkal prostě, že to původní studio přišlo právě o práva na kerbíky a dali to úplně nějakým jiným lidem, který očividně tam měli spoustu problémů, ať už optimalizace nebo celkově funkce v té hře, že to prostě, no. A jako třeba to dali dohromady, ale nevěřím tomu. No, Majku, to je dobrá otázka, protože já jsem chtěl si nejdřív zahrát jedničku, to už, a on už to bude vycházet, co, za chvilku, to Dragon's Dogma 2. Jako, asi bych chtěl, ale zároveň si nejsem jistý, jak mi to bude vycházet časově. A není to úplně něco, co bych musel hrát asi hned. Jo, kdyby to vyšlo, bylo na to hezký recenze.
a nebyla ta hra rozbitá a fungovala, tak je dost možný, že mě to zlomí. Ale musím říct, že těším se na tu hru, ale není nějak zatím extrémně, popravdě, jo, že bych z toho byl nějaký uvytržení. Tak dávajte tam ty kolečka. Jo, Vlado má pravdu, Posel smrti je česká hra, Posel bohu, což je vlastně před Poslem smrti. A Posel smrti má úplně krásný dubbing. Tam musím říct, že jako u Posla smrti si na tom dubbingu fakt, já nevím, čím to bylo, jestli tam najeli lepší herce, ale Posel smrti fakt ten dubbing. Darkest Dungeon není česká hra, bakteráku, i když by to tak mohlo vypadat. Má to takový feeling jako český hry, není česká, není. Popravdě ani nevím, kdo to, bláho, třeba to česká hra je a já o tom ani nevím, ale nemyslím si. Počkejte, já se rychle mrknu, jenom. Darkest Dungeon Wiki a já nechci Wiki na tu hru, ale dělali to Red Hook Studios, no ale kde je sakra Red Hook Studios? Proč mě jdu rozkliknout? Hej, proč tady o nich nikdo nic nepíše? To je nějaký zvláštní, oni tady vůbec oni jsou nějaký hrozně anonymní. Kontakt. Hej, to si tady pak napíšu do toho. Si tady pak napíšu o nich něco zjistit, oni na internetu teda toho o nic moc není takhle na první dobrou. Typický recept na jídlo v Česku. Si bláho, vepřeknedlo, zelo, máš to. Nebo nimeta, ale to je spíš takový šmakuládovní. Hele, ale pokud budeš někdy potřebovat, aby tvůj oslík dostal řiťolití, tak je nimet ideální kuchtík, jo, jako co si budem. V tomhle se mu nikdo nevyrovná. Hele, dej si, napiš si knedlo vepřozelo, recept do Google a skopíruj první recept, co ti tam na to vyjede. Jo, jako já se těším, až v další nějaký hře budu mít kuchaře, já se těším, až tam zase posadím toho nimeta a bude nám dělat své pověstné šmakulády. Na to se hodně těším. Hele, nám hodně teď nefungují ty zelený. A nám to nefunguje jenom proto, že tak můžeme tam dát ještě montovnu dvě, což jako to asi problém by nebyl. Já jsem zvědavý, když se mi tady všechno zhroutí, že mi to nebude absolutně stíhat nic. Na to jsem fakt zvědavý. Protože dřív nebo později se to stane. Jo, já to nemám recept. To jako, to je jedna jistota. Tak. Teď jsem měl mít vyřešené zelené lahvičky, přece jenom jestli to stihnem vyrábět, no a to jsem měl stihnout vyrábět tady. Jo, budete vařit, jo, to jídlo. Ale tak palačinky nejsou český jídlo. Dej tam recept na vídeňský řízek. To jako nechci říkat, že je to úplně český jídlo, ale jí to tady každý druhý den.
Jarda jich dneska snět asi 8. Tak myslím, že jako udělat řízek není zrovna věda. Proč nám nefungují ty PC do řiti? Jo, oni to nemají kam dávat, ty PC. Oni to nezvládají vykládat, protože tady je plný pás, protože máme malou spotřebu. No tak to je asi v pohodě. Ale tady už frčí většina laborek, už to vypadá v pohodě. Dobré, za chvilku sem dojedou ty zelené lahvičky. Abych tohle chňapadlo, kdyby ho dal tady dozadu, tak aspoň bude brát ty lahvičky ze zádu i. Tak. Smaženej sejra, no. Ale jako smažený, já musím říct, že smažák si dám někdy fakt hrozně schutí. Jo, jako co si budem. Jako, tak jako je to prasárna, ale jako kdo z nás, ruku na srdce, kdo si ho sem tam nedá fakt jako rád, jo, smažák. To... Jo, hodně, přesně, hlavně hodně tatarky, ty vole. A pak se ti i oslík posere. Ale... Každopádně, my budeme mít teda ty plasty, ale no, ještě chvilku potrvá, on je to fakt náročný výzkum. Ale budeme mít tady plasty a co je tohle? Produktivita těžby, moduly. No a budeme muset řešit po těch plastech, budeme muset řešit červený obvody, což bude jako velká krasojízda. No. To bude ještě velký. Jako jo, smažený sejra je vždycky dobrý téma. Macore, to si budem. To je vždycky dobrý téma. Já bych to tady už začal vyrábět, ale asi nepamatuju, jak to funguje, protože tohle se dělá v chemičce, ne, to se dělá v rafinérii. Hele, dělá se něco z těch plasty si taky dělají v chemičce. No, takže já určitě potřebuji ty rafinérky. Dám rafinérky. Nemám. Nemám, protože na to potřebuji kamenný cihly. Bože. A to mi tady něco vyrábí. Jo, co mají za další úkol? Doufám, že je to třeba ohodnoť tyto modelky od 1 do 100. Ale... Ne, že bych teda věděl, jak vypadají dneska modelky, popravdě, protože jsem taky zjistil nedávno, všechny modelky, co já znám, tak jim je dneska jako 40 až 50 a vlastně už to úplně modelky nejsou. A měl jsem z toho trošinku, musím říct, že nechtěl jsem říkat krizi, ale vlastně asi jo, že vlastně všechny modelky, tak jsou dneska už jako prastarý, to zní hrozně hnusně, nezlobte se na mě, ale je to úplně, já myslím, že je 20 a ono je 40. A co my máme, my budeme mít 4, kolik já bych jich mohl potřebovat, těch rafinérek? To je dobrá otázka, určitě ne 4, ale 5. Dobrý, a v rafinérce teda uděláme ropnej plyn. To je tohle. To uděláme ze surový ropy, uděláme ropnej plyn. Z ropného plynu... Jo, teď koukám, že... Jak se dělá síra? Síra se dělá v chemice z ropného plynu a vody. Ty bláho, tak tohle bude dobrá makačka na palici. Těžký olej v montovně. Jo, v montovnách se to plní, ale... Jak se vyrábí mazivo, nemám nejmenší tušení. Ale fakt ani nejmenší. A už hrozně dlouho na mě nikdo nezautočil. Možná je to tím, že jsem tady vybil všude baráčky. Ale... Protáhnout hlavně. Moje záda. No, hele, děcka, já to stejně vidím, že to dneska ukončíme, protože
Já jsem úplně rozbitej. Já jenom přemýšlím, jak si teď budu dát macatou sprchu. Dám si něco dobrýho do pusy a hodím záda. Protože ajajaj, máme málo koleček. Máme málo koleček, to není dobrý. To není dobrý, ale... Tak moment, počkej, to ještě vyřešíme. Uděláme dvě montovny, protože kolečka se dělají jenom z plátů, takže já ty montovny můžu hodit úplně... Tak jako tady všude po cestě. Nebo ne úplně všude, jo, to úplně ne, ale... Můžu dát sem a sem montovnu. Můžu sem dát sloup. Jo, je česká. Je, Factorio je česká hra. A tady koleček bude dost. Tady to máme. Halo, kolečka. Kolečka a kolečka. Ach, mě padlo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. A... Tak, a hnedka by mělo být... Hnedka by měl být nedostatek koleček vyřešen. Jo, to bude dobrý tohle. Koukám, že bakterák má zase dneska nabito a odjištěno. A on je podle mě v plusku, takže... Takže každý jeho zapojení se mu nelíbí dneska. A jo, hele, tak to ukončíme. Kolečka jsme vyřešili, to naštěstí prošlo tady velice jednoduše. A už tady toho jede mraky. Dobrý, kolečka vyřešený, no a příště budeme řešit, se budeme snažit dostat na ten modrý chemický balíček, vědecký balíček, že to budeme potřeba síru vyřešit, mít pokročilý obvody, plasty a... A mě z toho prdne v kuli, ale to nevadí. Brzdná síla, super. Tak jo. Já vám, blaho, ale tady fakt to už moc není. Jako, teoreticky toho tady moc není. Zajímavý. Dělostřelectvo. No. Nebudu to řešit. Ale já vám děkuji za společnost dneska. A uděláme, mám rád puzzle hry, Macore. A no, vidíte, už neumím ani mluvit, už je to se mnou fakt blbý. Prostě uvidíme se příště a což bude asi zítra. Myslím si, že zítra. Tak jo, hele, já to nebudu prodlužovat, protože fakt mi nefunguje tady chňapadlo ani koukadlo. A uvidíme se ve sprše, teda u dalšího Factoria prostě. Hele, mějte se zatím, čau.